Nazdar. Zhubadě. Máme krátce po 7. time. Ročínek. Spínka. Ano, ročínek je unavinkovaný. Vidíš ho tam někde? Hele ho. Nicméně, jedeme at home. Dáme si KVS NO. Dneska přijde nám nové. Zde čo posunout, že jeden reflex. No nic. A kdo pak nám to psal? Tomu byste nevěřili. Ve 4, morning, Paleťák. Jo. Aleši, prosím tě, se na mě nezlob. Ale Monika se může vrátit. Aha. Počkej, takže naposled to bylo. Nemůže. A hlasy vlastně mu řekli, že teď může zase. Aby nebyla KO. To, co jsem říká o Robovi, na tom trvám. Sem má stoku. Takže stopku. Jediný jeho práci, dine se to si ve dibi, ty si tě ženě ono. Co by ti řekli ne? Dos. Ještě pro ty, kdo nesleduje, tak Monča dneska končí u Roba, protože musí do práce a má různé možnosti, kam jít. Fakticky vlastně může jít vždycky všude, protože každý vezme, víme proč, ale aktuálně to vypadá, Liberosiček A, Picasso Paleťák, možná i obávaný vozíčkář Pepa. Další věc, dnes Pedro má spinkat na noclehárně, má sít pro penízky ze sociálky, potom Deňák tvrdil a potom noclehárna, aby zítra ráno, jak vstane, mohl okamžitě k doktorce a od doktorky na azylák. Tipujte a sledujte dál. Ono špinkáme trošičku. Ale opětňová Paleťák, už by ta Monča. Ono ročinku přišla. Nebo už opět jí nechce, nebo chce, nebo mu říkají hlasně něco. Ono ročinku jiného. Uvidíme. Rovně zatím ještě nevolal, ani nepsal. Že nevím, kdo tam bude. No čau. Čus, ano. Zatím jsem si leh a čekám, jestli se mě ozve Robo, víš? Nebo jak to bude? S tou Mončou? Ale to mě nezajímá, potřebuji, abys přišel. No. Nějak, potřebuji vzít tu kokotinu na nabíjení. Jo, to vezmu, to se stavím nějak, jo, dobrý. Se, ať si dělají, co chtějí, buď se ozve nebo ne. Jasně, dobrý. Já tak... si stejnak myslím, že on o tu práci přišel zítra. Nevím, a no. Že až se potkává. Uvidíme. A zase to padne tobě na hlavu. No jo. Alečku pomoč. Jako vždycky. Dobře, Pepo, já si ulehnu, tak já se stavím, jo? Pak odpoledne. Jo, dobře. Jo? Tak jo, no, čus. Tak budu tak ve tři potřeba. Jo, dobrý, vezmu Agrobanku, jo? Tak jo, čus. Čau, čau. Ze mě už se nevyspíme, takže já asi zkusím zavolat Robovi, protože teď nás volá Itík, že mě si chce povídat. Protože se nudí. Tuším, že předpokládám, jako to říkal včera, že si nemá s kým povídat. A nebo nevím, co přesně chce. Pak ještě Petříček, který dneska uvidíme, co tam bude, co nám řekne. Čus, no, co pak? No nic, nemusím. No teď jsem šel se lehnout, no, tak povídej, povídej. Ne, nevadí, no. No tak nebudem kecat dlouho. No, půjde. Mám taky mám domácí zvířátko. Je, jaký? Já mi tady prase. Jaký? Takový mrňavý, něco jako smilty. Živý? No. Kde ho máte? Ze strany jako té budovy. A je to asi 10 kroků od altánku, kde se kouří. Jo, venkovní jako no. Je, venku živý prase, jo.
Tyjo. On to vlastně zabil, tyjo. No. Piraně, rybičky, prase. Tyjo. Ty to máš jako zoologická zahrada tam ještě, zároveň. Cože? Ty to máš ještě jako zároveň zoologickou zahradu. Aha, skoro jo. Tyjo, ty jsi na rekreaci. Hele, já ti pak dám vědět, protože Petříček dneska vymyslel, že si půjde pro sociálku nějaký peníze mu choděj, mají mu přijít peníze, potom, že půjde na noclahárnu, no. Ráno vstane, půjde rovnou k doktorce, protože je středa, tam dostane potvrzení a pak půjde rovnou na azylák. Jo, hele, a prosím tě, jestli můžu poprosit, no. Zeptej se ho, no. Jak by mě mohl zařídit, nebo kdo mu zařídil tu hmotnou nouzi, aby mě sem mohla aspoň chodit. Aspoň na ten jeden měsíc. No, asi. Jak mu to udělal Daniela. Na ty sociálce asi, no. To nevím, jestli to takhle... No, tak se tam zeptej, tam není nikdo, aby o tom věděl. Jak to udělat takhle z dálky? To asi nepůjde nijak. A tobě to chodí kam, ta nouze? Kam ti to chodí? No právě, že by to chodilo do té Moravské Třeboví. No tak to se musí, já nevím jak. Tak to možná, on jestli... To, no. On to měl nějak přes Danielo, on to bude vědět. Tak když bys náhodou si na to vzpomněl, když... Já, když to, tak já pak třeba ti zavolám, třeba to, ať se domluvíte. Já zkusím se tam nějak stavit, tyjo, já nevím, jestli na tu noclahárnu půjde, víš? Tvrdil, že jo. Takže určitě tam půjdu se podívat večer, jestli bude pod mostem. No, dobrý, v pohodě, to mě úplně stačí. Jo, tak já tě dám vědět, jo? Tak já si udělat hají. Dobrý, jo. Tak jo, zatím, jebingos, dobrou, blablabla. Slyšeli, všichni chtějí, vole, peníze bez práce. Bez práce nejsou koláče 2023, to všichni poznáte. Vlas. A zkusím ještě toho, ty vole, no, moment. Je nám líto, ale s volným číslem se nyní nelze spojit. Nyní stav, že robot mám prý, nebo nevím, to znamená, že já buď to počkám nějak a stavím se na třeba ještě evening. Do práce jde, myslím, že říká na 6 musí odjet. Takže, no, uvidíme. Půl druhé, to znamená, jdu se podívat, zda tam je Monča, nebo ne, zkusím ještě zavolat Robovi, zda třeba nebude na founu. Nicméně pokud ne, tak pojedu s Ročinkem na Hrádkos, než tam dojedeš, než to uvejdeš, to bude třeba hodinkos a pak případně uvidíme si back, sestavíme hír, Palťákosovi pro Agrobanku, uvidíme, jak ta zastávka je hnedka za tím mostem, to znamená, že mají to dvě zastávky s Robem. Každopádně, nevím, je možné, že ty jo, ale pokud by měl i Palťákos pravdu, že třeba Robo kvůli ní nepojde do práce. Už se to jednou stalo. Ty jo, to nevím. Nevím. Všechno možné píposové v této Homeless Reality Show. Ty jo, to je bláto. Safra. Nicméně Maruška mě měla prozvonit, ale zatím se tomu tak nestalo, takže nevím, třeba nemá dobytou, ale tu termobanku. Nebo jak ji říká ty bance. No nic, vezmu třeba Uno a Duo Vajnos, vezmu jedno červené, jedno bělé, červené samozřejmě pro Marušku, pro informátorku, aby mě vlastně pak dala echo, až se Monča vrátí. To jsem původně myslel, že půjdeme, jo, ještě to vám rovnou s Robem, že jo. Lučinku tam ne, to bys byl zablácený, vylítáš se na Hrádku. Že půjdeme rovnou s Robem, že jo, a prostě chlebrosečkovi A. Tady ti Robo předává Monču, která je trošičku v lepším stavu, ne až tak závadná. Je nám líto, ale s volaným číslem se nyní... Nevím, proč to nemá zaplý, aspoň jestli si vytáhl z toho tu kartu. A tak by měl tu kartu na stejným, že jo? Nebo do toho telefonu od Monči. Nic, takže plány si jsou jasné. Potom zřejmě možná až zpátky z Hrádku
se můžeme podívat za Bedříčkem, zjistit ještě, aby mohl dostávat ITček penízky. A zjistíme tedy, zda všechno vyřídil a jde dneska na noclehárnu. Takže to pak třeba ještě možná až večer se dostavím. Uvidíme, uvidíme. Někdo jel kolmo. Kolmo. Robo ani Monča nikde. Tento zastávka je, vidíš tamhle. Tutu. Pachničky. Jinak Monča tam došla. Pěšky. Bez zastávek, nebo bez autobusu. Ať teda tvrdila, že prakticky ochrnula na, teď nevím kterou. Pravou nebo levou nohu. Doufám, že se to bude Monča pamatovat, která to byla noha. Takže uvidíme, zjistíme. Ano, ročinku, vydrž to, lásko, no jo. Pak se vylítáš, kdyby jsi měl bátíčko, je tady trošičku závadné. Vidíš to? No je možný, že i Maruška někde zase je na vandru, možná je u Chuck Norrise, nebo nevím, každopádně. Lábus přišel údajně na návštěvu a už tady nevím jak dlouho. Ale někdo jel na kole. Kdo by mohl jít na kole? Jediný Lungrenos, možná, že tlačil kolo. A nebo Vlado. Je tady poměrně dost šlápo, takže se chodil suda tuda, zřejmě se chodil pro vajnost, pro cigaretos, prostě klasičen, jako everyday. Myslím, že je docela teplo. Myslíte si, že celý Liberoseček a vyleze ze svého týlku, týmu je WC, já tě miluju. A nařeže si nějaké dřevo. Řezal mu tady paleťák. Dvakrát. Což byla podle mě taková taktika, aby trošku se přiblížil k Monči a snažil se jí nalákati. A neustále se jí snaží nalákati. Je možné, že třeba Monča půjde sem. Tady zjistí, že nejsou žádné zásoby lobakosu. Tak to je třeba paleťákosovi. Možná zkusí i obávaného bojovníka. Tak já to jako pokličkuju. Zjistíme situation. Zjistíme nahrádkos. No a pak budeme pokračovat výhledově podle scénáře. Škoda ten robot, no? To by bylo únoru, tady zavoláš. Vidíš ho zádu? Tamhle paleťákos. Vlevo. To znamená, že jak se vařil Liboros A nebo paleťákos, tak oni mezi sebou se slyší. Je to takzvaná pralesní tichá pošta. Ne tichá, hlučná pošta. Jak v pralese, normálně. Mají takový zvony a trouby. Který Liboros A řve. Mony! Mony! Co to tam je? Tam je křeslo? Jo, tam je to křeslo. Open výzko. Takže uvidíme. Jsi rozsvědčenej? Už je tady Monča? Je tady Monča? Co? Kdo to je? Je tady Monča? Když má dneska přijít. Kdo to je? To je Robo? Teda Rosťo? Rosťo? Čiho z kámo? Jak se daří? Myslíš, že přijde, nepřijde? Přijde, protože já jsem tam včera byl. Na ubytovně a Robo dneska jde na noční. Že lítala po chodbě na hata. No to minimálně po chodbě. Jak to víš? Já to vím, já všechno. Od koho? Od koho? Od koho to víš? Když mi to říkal včera. Jo, to je hrozný. Pomočila celou ubytovnu. No, to je dobře. Ale dneska jde Robo asi na 6 na noční. No. To znamená, že já si myslím, že každou chvilku je tady. Každou chvilkou. Nevěřím. Kam vyšla? On musí na noční, on to nemůže nechat. Ale Čákovi. Nevěřím tomu kámu. Mně se zdá, ona říkala, já jednu vajnost tady mám. Já jsem myslel takhle. Je tady Maruška? Maruško, prosím tě. Ahoj. Agrobanku? Máš to ještě nějak dobitý? Není Agrobanka, telefon? To je Powerbanka. Já telefon mám dobitý. Budeš tady? Budu. Můžu tě poprosit, až přijde Monča, že bys mi prozvonila? Jo. Jo, ať sem nemusím pak a já. Já jsem ti to slíbila. Ale... Dobře, já teď nevím, jestli to stihnu, ale dneska, protože on se musí nabíjet díl. No, zkusím co nejvíc. Jo, dobře. Kdybys to potřeba, aby to bylo co nejdřív, viď? Ale ještě já jsem byl na ty že třeba úplně večer, že bych aspoň to, jo? Jo. Takže jsme domluvili, že mě prozvoníš, jo? Jo. Je tady Labus? Je. Jo? Jo. Už tady zůstává? Jo, zeptej. Labus!
Ty já furt, jestli tady seš nebo nejseš? Seš na návštěvě? Na další návštěvě. Jo, zatím to necháme výhledově. Máš tady krásné jídlo. Pojedeš zpět. Jo, takže tady budeš? Budeš tady? Jo? Co to máš? Chyba se na poště, protože mi poslali za tu čůru. Poštu? No, přečti si to. Já jsem skoro na hlas. Nemusíš na hlas. Jo. Ty máš nějaký dluh? Ej, si kučila. Vyživované osobě? A který já nemám vyživovací osobnost žádnou. No to musím napsat, pro koho to je, ne? Já nemám, já mám dospělý děti. No oni to píšou, mě to taky psali. To taky ti napsali, Láďo, že? To máš exekutu. Co chtějí po mně, že alimenty, nemusím platit nic, tak co chtějí po mně? Výživný chtějí. A jaký? Exekuce. Jo, bude se to srázet z důchodu. No, to máš co? Exekuci nějakou. Já nevím, nebo rosečku. Já nemám žádnou výživovací povinnost. To ne, ale je to exekuce, jak zaplátnu. To jo, ale z jakého důvodu? Exekuce, že si někde něco provést. Aha. Tak já tam napíšu za co. 480 Kč tě budou srázet měsíčně, a to jsou malé věci, to pro tebe 500 je. Jak plivnutí kapka. Kolik je za to vína? No tak když to je Monča, tak to je za den pryč. Jo, za hodinu. Napije vodka. Do životní. Nebyl. Odpoledne, že chce taky agrobanku nabít. Dneska mi částky normálních agrobanku, powerbanku. Jo, nabídlení. Něco? Nevím. Na každou osobu, která je povinen poskytovat výživné. Já komu? Srazí se z ucho. Mám to samý. Víš, kolik tady máš částku? 20 994. Za koho? 20 tisíc tam má. A 500, to znamená, na kolik to máš let? Já jsem mu to říkal, pište. Že si to nejí za ní. 6x, jsi na 4 roky pomalu. Jsi? Za koho? Počkej, já se povím, jestli já dám stopení, jestli tam je to. Tak, už to víme, je to exekuce a mohlo to být klidně z dopravního podniku, úplně klidně. Když se ti to nasčítá, kámo, až na takovou vysokou částku, víš? To znamená, že oni ti budou strhávat teď 488, nech si to, 488 měsíčně. Tam jsem psal, že nemáš, že nikoho nevyživuješ, že neposíláš žádnou výživnou. To jsem já nevyživuju. No tam je psáno, že ne, právě proto ta částka bude 488. Co vaříte? Ty vaříš stejky. Ano. Prostě, já nemé nechápu. To. Ty jsi Bůh? Proč? Ty vaříš stejky. To jenom iba meso. Ty jsi Bůh? Jak to voní? Není to, ne. Tam jsou nějaké rifle, to jsou asi od Monči. Klasický, že jo? Ty jo, ty jsi Bůh. Vy jste říkal, že se bude udávat? Ne. Udávat ne. Jo, moment. Oni to krásně, normálně bych se nechal pozvat. Dobrý, tak hele, já jdu, až se můj čas jeví, tak Maruška mě prozvoní. Ano. Jo, Maruško, a já se budu snažit tu agrobanku, kde jí mám, co nejdřív dobít. Jo? Jo, nejdřív. Čau, mějte se. Ahoj. Čau, jebingos. Že jste viděli, slyšeli, Monča tady zatím není, ty, tak je možné, že opravdu se ani nevrátí, nebo si řekla, já asi něco někdy má. To jsem špatně čet, to znamená, že 488 budu strávat splatu z důchodu, což je mu jako, to jsou malé věci. Jako jestli bude brát 9,5 nebo 9, jestli ne, ty peníze jsou pryč, ale budu dotré, takže jako, bych se vůbec netrápil. Tady se s tím nic nedá udělat, takže to je úplně jedno. Oni budou strávat automaticky, takže tak. Každopádně Monča ještě není. A já už jsem teda nemusím vůbec dneska jít, jenom až mě pozvoní Maruška. Takže to jsem udělal vynikajistě, mám výhodost, nemusím se sem trmácet ještě zbek. Uvidíme, kdy tomu bude. Pokud by se nepozvonila do večera, tak zřejmě večer. Nevím. Nemohu jít rovnou do práce. No nic, mi to je nahrádkost a klasicky. Co to je? To prostě chceš si na tohle to šlápnout. Tos. Ještě udělám trošičku obráceně, jedu tou cestou k Hrobovi, za chvíli tam budu. Nikde nikdo na cestě. Potkal jsem i trolej, také v něm nebyli. Nicméně se stavím teď za Bedříkem, máme 2 hodiny, uvidíme, co tam bude nebo nebude. Potom to vezmu ZIS na Globus, Hrádkos a úplně pak zpátky
abych nemusel tudy zajíždět, to vezmu po rychlodráze k paleťákosovi pro Agrobanku. A pak back, at home, nevidím. A budeme čekat na phone od Marušky a pokud pojde k paleťákosovi, tak k paleťákosovi. Je opravdu i možné, říkám, že může zůstat i u Roma. Obávaný bojovník opět není ve svém území. No nic, počkáme. Počkáme. Co se nám vyvrbí? Udělám stopinka, za chvilku uvidíme, zda bude Petr nebo ne. Až se blížím po hrdou Suchova. Dvakrát se přeříct. Po hrbete, koskvete, cestička k domovu závisení. Ježiši, co to bylo? No to má zis, protože tam je neuvěřitelný bláto. Pokud to nebude, tak mi zkusím zavolat ti. Pokud mi to vezme a dovolám se mu, tak zjistíme vlastně všechno. Ve, pokud ne, tak říkám maybe ještě evening, protože pokud tady bude, já nevím, po těch 7, tak už si myslím, že nemůže být v žádném případě na nosláhárně, protože nosláhárna zavírá v 8. My se jako všichni to víme, kdo to neví, tak teď to ví. Aha. Když jsou lové na sociálce, tak se chodit může. Sleduj to. Kolik tady má vrstev. Takže já zavolám Petříkovi. Dám se třeba ještě k Ítíčkovi, ať máme nějakou kulisu. Děkujeme, nashledanou. Takže opravdu šel. Hlavně si myslím, že šel pro lové. Kolik máme hodin, takže to si myslím, že už by mohl vědět, jaká je situation, nebo není situation. Pedro, Pedro, ty můj malý Petříčku. Moment, já to musím najít seznamu, jsem myslel, že to najdu poslední hovory, ale tak už to máme Pedro. Takže co teď? Já si tipuju, že šel na sociálku pro lové a Bota. A taška. Haló? Čus, haló, kde pak jsi? Na zastávce? Ano, kde pak jsi? Petříku? No? No. Kde pak jsi, kde pak jsi? Kde? U Kauflandu na zastávce. Jo, u Kauflandu na zastávce. Já jsem tady u tebe, víš? A jedeš sem? Nebo kam jedeš? Chceš? Já jsem tady u tebe, víš? U tebe. Jo. A kam jedeš? Do Roberta. Jo, a už to máš vyřešený, všechno? Není co, to je zítra. Ne, jakože večer pojď na tu noclahárnu, víš? Jak jsme se bavili a pak pojď zítra doktorce. No ale ono to asi vydá stejno, jako... Jsem mu tam to taky vstal, jako... Zaškastu. Takže budeš tady, jo, večer? Ještě. No, já si myslím, že jedna noc... No ne, tak já myslím, že víš, že tam budeš jako se vykoupit, dá si do cajku a pak tam půjdeš ráno k doktorce čistý, jako krásný muž, Petříček. No, prodal jim, jedna noc nebaví. Jedna noc nebaví. Dobroš, nic, tak já si tak stavím večer na skok, jenom, jo? Jo. Jo, tak čus bus autobus, čus. Čus bus autobus. Tak se slyšel jednoho za nebaví. Myslím si, že už něco měl, že si koupit asi, nevím, proč od Albertu, a to je jedno. Měl tam nějaká akce na pivu, ale... Říkám, jestli je Robo. Nepíše. Nic,
Jedna noc je tam zbytečná, když jsem mu říkal, tam se vykoupe, dá se do cajku, aby paní doktorka trošičku nemusela si dávat to, co bude mít úplně skafandr. Dal jsem mu na to prachy, že jo, včera kilo, takže můžete typovat, zapadá, že tady bude večer, to už je jasný, to se může stavit na chvilku, jenom na skok, na pokec, případně a zda tedy mi opravdu bude doktorce a nazývá. My jdeme hrády. Yes. Ano, ročinku, a jsme here. Sedni. Tak je pašák. Takže si budeme dělat přiláníčko, procházečka. Nicméně opět se mě vybavuje vesmírná challenge. Na tomto místě Pedro a Itík. Jinak vyposové, Rebrosiček A dostal dopisák, zřejmě asi dnes, nebo včera. A možná i Pedříček dneska dostal právě tu nouzi, kterou potřebuje i Itík. Proto šel ke Kaufiči, čeká na zastávce, tam je pošta, přesně jako to má Rebrosiček A, tam si to vybral. No a jede teď přesně nevím, ale poněkam. Ročinku, nechoď tam opatrně. Mám to zamrzlé. Možná takzvaně na vandr utrácet, to znamená, že úplně tomu nevěřím, že zítra vstane, jak tvrdil, a půjde doktorce. Samozřejmě si dá Classician, podle mě dnes evening KO, a bude chrápat celý day. Takže jeho azylový dům necháme takzvaně výhledově do roku 2023, ale víme o něm. Takže my půjdeme tudymi, back a ještě půjdeme tudymi. Ne, možná to uděláme jinak a my půjdeme i hned tudymi. A půjdeme úplně až dozadu, jelikož toto je moje plavací bay. Létě. Směr, sloup. Ano, ročinku, co si o tom myslíš? Tak, sedni. Sledujte, výbosové. To je paráda. Co to může být, ale? Za ptakopisk. Ročinku, co si o to myslíš? Je tady prostě nice a my se kocháme. Výbosové, buďte chytří a běžte také na vzduch. Ano, toto je čistá vodička, ročinku. No los. Once again. Já jsem konzervován za prvé z toho tvaru. Co to může být? Volavka, že by popelavá? A můžu říct, že vlastně oni plachtí už asi třetí nebo čtvrtá takováto skupinost. Ale herci, nechali tady madracos. Nic, ještě vám tady udělám nějaký záběros. Aha, správně, kámo. Teď jsi vstal a inspiroval tě to, aby jsi šel také na procházku. A možná se i otužovat ti. Takže zřejmě toto bude vše a počkáme, až se ozve buď to Maruška. Raky, ne! Tam nechoď, ježišmarja, radši. Nebudete pokoušet ti. A paďáko, sdala se. Píposové, je potřeba jezdit k moři. Ano, poslední tři ještě. Když Československo má toto. Sleduj to. Opravdu, jak u nějakého letoviska sluného, přímořského, břišťátko. Sleduj to. Prostě se neodolal, abych vám to ještě nepřednesl.
za 2:03, akorát jsme došli a rozhodně paleťákost, takže předpokládám, že již je Ed svůj paletový hotel a není signál, tyjo. Vybíl se není signál. Nebo velice špatný signál. Aha, už to jde. Řeknu, ať to připraví, skočím tam u Nudo Tre. Nepředpokládám, že u něj je Monča. No, čus? No? Víš, co je novýho? Ne. Dobáří Moniku, že by to umí vyhoživit. To znamená, že Rob je bez práce, jde z ubytovny. Fakt? Jak to víš? A včera akorát ti pěkně lhal. A dneska bude říkat, že jsem dovolen na autobus, když ho vyhodili v Sentina. Jak to víš ale, Pepo? Jak to víš, Pepo, že ho vyhodili? Jak to víš? Já jsem byl u Libora. Já jsem tam byl taky. Já to tvrdí. Je včera nějaký mluvil z ubytovny z toho, no z Urky, a že už je to ta... Pepo, ale Libor jsem tam byl a on mi nic neříkal, že by něco věděl. Já jsem tam byl Pepo před hodinou a nikdo mi nic neříkal. No ty vole, tak ono jim jebe. Jebe, přesně jsi to řekl, Pepo. Takže nikomu nic nevěř, Monča se zatím nezjevila, to znamená, že údajně má dneska Robo mít od 6 do práce. Takže uvidíme. Jinak já jsem teď na Hrádku, jsi doma? Jo, jsi doma? Já vím, jsi doma teď? Co? Jsi doma? Nerozumím. Jseš doma? Jdu od Libora, teď jsem už pomalu v mostu. Dobrý, já jdu z Hrádku, tak já přijdu k tobě a jenom mi připrav tu powerbanku, jo? Jo. Tak já jsem u tebe za 10 minut, dobrý, tak čau. Tak, jo? Čau. To jsou zase fámy, každopádně. Paleťák si šel k Liborovskovi zjistit, zda tam už není Monča. Dost. Tak vlastně bude to takzvaně Uno 2 3, jenom paleťákovi si vezmu hoděj vole. Počkej, já jsem mu říkal powerbanku, viděl, co to je. Agrobanku dám asi jednou a jinak, protože samozřejmě paleťákost je vynikající hercos, takže jednou vajna zůstane, vezmu powerbanku, agrobanku a... nic, pojedu ve home. Budeme zjišťovat ti, nebo spíš čekat ti, až se ozve Maruška. Pokud se mě neozve, tak uvidíme. Třeba evening se stavíme ještě here a pak here. Uvidíme. Nevím, jestli teda stihnu dobít celé jejich vole banky, protože to máš furt jenom, víš? Banky. A ono se vždycky sejde, že oba najednou mě dávají, oba najednou. A třeba paleťáku zdra na nějak prostě ne, tyjo, že by si to vzal, už jsem mu to říkal, on to zapomene. Může tam stačit do zástrčky, jak mu by se to asi dobilo, že jo. Nevím, jak to mi dlouho, jo, ale... Bažiny. Slyšíš ty fámy, jak se tady vytvářejí? Jako... Zapravo vůbec neví, že je na jiný ubytovně. Já mu třeba můžu říct, že je v harmonii, což není v harmonii. Je jakoby vedle. To natáčí. No, sebe. To znamená, že řeknu, že on je v harmonii. A není... To tam není, že jo. Že by si říkal, že by tam volal. Tak to nemusím říkal, že by tam volal. Ale vidíš, to paleťák prostě chce za každou cenu Picasso mít svoji malbu Lepek. A dělá pro to velice hodně, protože šel i k Librosečkovi a to zjišťovati. Ta už tam třeba není a kdyby tam byla, tak nevím, možná by odtáhla nějakým způsobem, nebo by chtěl malovat možná i Liborosečka. Nechci se smeknout ti. To je možný, kdyby tam přišel prostě Mončo, pojď ke mně, ona by řekla třeba, že nevím, jo, ne. Ale Liboros by třeba řekla, nepůjde, tak poletěla by opět, prostě vzal štěte za barvy, jo, je i nastartovaný na Roba vlastně prakticky na každého, kdo může vzít uvozovka jeho princeznu. Tak to by vlastně je. Užiši, to jsou zvukosy.
Já jsem se i vrtá hlavy, proč jsou já nevím 4 na 4, půl čtvrtý a nebo já nevím kolik, tak na výhledově. Proč jste ne, Roboj takzvaně ne, nevyhodil, nebo s ní nešel. Co by to byl? Open disco. A jsem tady. Tyjo, kovboj. Kovboj jde řezat. Tak, prosím tě, to jsou všechno fámy a kraviny. Byl tam Rosťo? Byl tam Rosťo? Je. Já jsem tam byl před hodinou, že chtěla Maruška dobít tu agrobanku. Jo. A nic takový mě neříkal. To není pravda. No, a mě říkali, že to je od tebe, no a prosím. Když jsem tam byl a říkám. Byl jsem včera na ubytovně, Monča v kávočku a Robo mají dneska na noční. To znamená, že on bude v 6 hodin autobus. Takže předpokládám, že každou chvilku se zjeví Monča. On říkal, že chce vypakovat nějak, aby se ještě vyspal malinko. Ona prvé v noci vůbec Monča nespí. Jenom dělá prostě kraviny, chlastá a močí. A močí. Tak jenom jestli mi to vezmeš a... No ne tu agrobanku. To znamená, až se zjeví, tak já ti dám hnedka vědět. Hned ti dám vědět, jo? Máš to je krásný, jako když to vezmu proti Liborosovi, tak to je úplně level. Prosím tě, já jsem tam byl, to je hruza. No ten smrad, no jo. Smrad, plno kouře, vám v tom sedí čurat. Robo... No, je to... Kdyby dali do plnu, tak mali neublíže. Ne, to je hrozný. To je hrozný a Robo mu tam ještě vaří. Jo. Robo, vole, Rosťo. Rosťo. Já už jsem úplně blbej z toho. Pepo, já jedu a zkusím to třeba přijít večer a dáme si vědět, jo? Kdyby se zjevila, tak mě prozvoň. Kdyby se zjevila Monča u tebe. A počkej, jak ona se ho tam mají dostat? Autobusem. To jsou dvě zastávky. Dobrý, tak mě nevíš tak vědět, kdyby se zjevila, jo? Tak jo, hele, čus! Dvě možnosti, třetí není. Čau, maximálně s Robem, teda jestli nepojde do práce. Tak je možné. No jo, je to tak? Pokud Roba vyhodějí, tak jako to je v prdeli. Pepo, já mu volám, já to ještě zkusím. Ne, on to má vyplý. Počkej. Víš, já jsem mu dneska volal, my jsme byli domluvený, že on nějak mě dá kolem oběda vědět. Kolem oběda. Ty píše? Komu? Šího Šárka, a co? Potřebuju číslo nějaký z telefonu. Voláš a nebere to, jo? Nevyprnutá, odrává, zase taky v telefonu. Jo, ale tak já zkusím ještě Roba, ale jako volal jsem už dneska dvakrát. Dvakrát jsem mu volal. Je nám líto, ale svůj... Má to vyplý. Takže já prostě nevím, jestli ho třeba fakt vyhodili z ty ubytovny. Je to taky možný, Pepo, je to taky možný, že taky vyplý, jo? Šárka je to tam nedostupná, to je nedostupná, nebo nic. Požrala. Nic, dáme si vědět, Pepo. Musí se zjevit Monča někde. Tak čau. Já nevím, no. Necháme to, ať se rozhodne. Tak čau, čus! Slyšeli? Pepo zkouší i Šárku. Prostě tašičku mu ubylo. Kočan, nevím, jak je to možný, protože ty tady máte dvě kočandy. Tady vlastně já jsem zapomněl zeptat ještě tu kočandu jednou. Jednu, která pak vlastně se chtěla tam zapálit v tom tý pasáži. Fakt. Tu měl vlastně mít. Dvě kočandy, Monča, Šárka, jo, měl tady ještě tu Lenku, která pak byla u Librosa, takže prostě ty herečky se tady, jako bych mi tady, dokonce tady měl i Klárku, prostě, když je hlad, musí se žrát. Uvidíme, kde se Monča zjeví. Zjeví dals. A nebo úlodu, André, a vy si typujte.